unknown. Temporal origin drive damaged. System functionality altered. Hey, hear me, smash me your wife! Whoa, wrenches. Get your hands on! Check in! That's one of ours! Outside threats. Musím si za další vzpomenout. A dokonce to mám i v češtině, kdyby vás to zajímalo. Ještě si zklomím zvuky, abyste mě slyšeli. Protože to strašně řve. Takže snad 40% bude stačit. No, řekl bych, že jo. A další věc, ještě si nastavím video, což je tohle málo. A nositr. Vertikální synchronizaci nechci. Stíny. To nechám jak je. Takhle. Cože? Takže na best. Renderování. No, tohle taky nechám být. Tak teď si to převedu do vyšší kapacity, do vyšší kvality a pojedem. Doufám, že mě... Takže znova, to bude fail. Means of protecting you. Outside threats. What happened? Our ongoing atmospheric experiments may prolong. Save your ass. Shit, how you did it? We regret. Check out this suit. Fortune advised product of our commitment. Come on, let's move out. Let's go. Now, the wall sympathizes with the beast rising. I am very I urge you. Come on! This way! Get the room down! Get your head down! Find some cover! You bastard! Takže naposled.
Jen chci akorát, kdybyste to chtěli, tak to mám, takže z toho je nějaký ten noc. Vůbec nevadí. Takže tímhle se s váma loučím a kdybyste vážně chtěli let's play z celý hry, tak jinak Maser.cz, tak vám ho dám na YouTube. Jenom stačí požádat. Jo, a ještě další věc, začínám, takže moc mluvit neumím. Časem to bude lepší. Takže ahoj lidi, mějte se.